Vítám vás u podcastu Mistři dabingu a je mi velkou ctí, že mé pozvání dnes přijal pan Zdeněk Maruška. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Pane Maruško, když jsem se na vás připravoval, váš jako výčet dabingových rolí je neskutečný a vlastně jsem se nemohl ustálit na tom, které tady nebudu jmenovat, že už by jich bylo moc a které jo, ale nakonec teda jsme se i s vašimi fanoušky domluvili, že musíme vyjmenovat Jigsaw z kulturní série Saw, legendární Optimus Prime, vlastně toho děláte prakticky všude, sarkastický strýček Rukus, pak jste Alastor Moody z Harryho Pottera, Richard Woolsey z Hvězdné brány a spoustu dalších rolí, mezi nimi třeba i Mimišev. Která z těchto rolí se vám vlastně možná nejvíc vydala pod kůži, protože třeba, jak jsem říkal, toho Optima Prima děláte úplně všude. No tak na toho Optima Prima jsem měl dokonce jako smlouvu, takovou jako dlouhotrvající smlouvu, čili Jasně. jako to jakoby jsem to měl dělat pořád jako jenom já, jo. Ale musím říct, no vryla pod kůži, to je takový těžký říct, protože člověk bere, co je, jako, že, ale myslím, že jsem všechno dělal docela rád a zodpovědně, nebo tak, ale třeba toho Mimišefa, když jste Boss Baby, tak toho jsme dělali skoro 40 hodin, protože Alec Baldwin, který dělal vlastně, který to namluval anglicky, tak odmít dělat všechny ty skřeky a ty dechy a tak dále, takže to všecko jsme museli udělat za něj vlastně. Jako vlastně z kopru, jo? Že prostě jako jen tak, aha. Jo, takže to bylo takový náročný, ale bylo to zajímavý teda, no. Ale vy už jste toho Mimišefa potom nedělal v těch dalších dílech. Potom se to rozstřihalo na nějaký kratší seriál, Ano. a tam jsem to potom nedělal, jako no. A to byla z vaší volby, nebo prostě už jako... Ne, nějak se to stalo, prostě dělali to v nějakém jiném studiu, Jo, jasně, takže že se jako to prostě přebíralo. to dělal někdo jiný. No a mrzí vás to, když prostě máte nějakou tu roli, ještě si na ní takhle vyhrajete a pak už vás neosloví na ten další díl? Tak ani mě to jako nemrzí, prostě se to stalo, prostě se to nahrálo s někým jiným, to je v podstatě jedno, že jo. Chápu. Horší by bylo, kdyby mě vzali Hamleta třeba, to by bylo. Jasně, chápu. No a to vlastně se dostáváme k tomu, vy nejenom samozřejmě dabujete, vy i hrajete, že jo, na obraz i v divadle. Já vlastně nejsem si jistý u vás, co z toho děláte víc, co z toho děláte nejvíc. Jako jestli nejvíc dabujete, nebo naopak nejvíc hrajete. No tak těch dabingů je hodně a děláme taky dokumenty a tak, že jo, a hraju celkem dost ve 3 divadlech, že jo, takže představení je pořád v průměru těch 15, 16 za měsíc, jo, takže jako to je solidní přece tempo. jenom v ostatní večery si držím jako, pokud to jde volno, Ano. jako takže jako je to celkem jako dobrý, no. Zatím teda musím zaklepat, že jako zatím prostě žiju. No k tomuhle tomu, ano, vy žijete a vy právě pořád pracujete a nespomalujete. Já jsem se na to ptal jak Pavla Rýmského, tak právě Jiřího Štěpníčky. Vy všichni máte jednu společnou věc. Už jste v důchodovém věku, ale nikdo z vás nespomaluje. Jak to máte vy? Už se těšíte na to, že třeba budete trochu zpomalovat, už si budete víc užívat toho důchodu, nebo prostě pojedete, dokud to půjde? Já nevím, tak ono přece jenom jako volno je většinou pro nás, jako pokud netočíme něco v létě, tak ty divadelní prázdniny jako jsou červenec, srpen klasicky, jako jo, takže to máme potom kousek ledna třeba nebo tak, takže ono to není pořád, že by člověk se honil příšernou rychlostí, jako jo. No ale když koukám na ten výčet vašich rolí, co dokážete nadebovat během 1 roku, tak je to teda solidní. Nemám to ani nikde napsaný, takže jako já to sám nesleduju, jako jo. Tak někdy koukněte na Dubbing Forum, jenom se prokousat vaším rokem 24 je docela... 24 a to nejsme na konci. No nevím, no, tak to je teda, tak děkuju teda, to je. To mě neděkujte. Jeden z vašich fanoušků se ptal na zajímavou otázku, kterou rovnou můžu položit. Pan Maruška má hluboký podmanivý hlas. Je to dílem rodičů, nebo k tomu pomohly i cigarety nebo alkohol? No, to si říkáme právě se spolužákem Jirkou Bartoškou, že to budou asi Ten má taky trošičku ty cigarety, trošičku možná ten alkohol možná, ale tak nějak se člověk k tomu jako dopracovává. Já jsem nedávno viděl takový starý dabing, který jsme dělali ještě v Brně. Ano. 2 muži ve městě. Alan Delon. A tam jsem dělal takového hlavního padoucha. A už jsem se blížil, to už je 50 let skoro, jako jo, a už jsem se blížil k tomu hlasu, takže já jsem nikdy neměl žádnej ten tenor nebo něco takového vyššího, jako jo, takže. Jak jste se vlastně k dabingu dostal? Já vůbec nevím,
Nevzpomínám si na vaše začátky, vůbec netuším a nedokázal jsem to dohledat, popravdě. No, my jsme končili, když pocházíme tady odsud všichni z Čech, tak jsme Heřmánek, Bartoška, nevím kdo ještě, tak jsme dělali Jamu, že jo, Janáčkovou akademii v Brně, tak s Janou Švandovou, Eliškou Balcerovou jsme končili právě školu a tak. A tenkrát tam byl pan úžasný režisér dabingový jako pan Fuchsa, s kterým jsem vlastně začínal, jako pan Mesány a tak, no a tam jsem začínal dělat jako takový ty větší role. Ale je pravda, že dneska se ten dabing někdy dělá hodně rychle, jako jo. Uděláme jeden film třeba za jeden den. A když si vzpomenu na ty začátky, tak oni byli tenkrát pro ty větší role, třeba jsme se sešli ve studiu a byla takzvaná koukačka. Čili viděli jste celý film, udělali jste si obrázek o té roli a vůbec o celém filmu, o co vlastně jde. A to bylo taky nějak něčemu jako dobrý. A dneska, když děláte vlastně milostný dialog třeba, tak jste tam sám a ta ženská je tam taky sama. Je to takový zvláštní, jako jo. No na druhou stranu jste pak borci, že to dokážete udělat i sami, že jo. A tak ono, na druhé straně je to taková technická věc. Neřekl bych zrovna ten milostný dialog, jako jo, ale... Rozumím. No ale přesně jak říkáte, spousta vašich kolegů, kteří tady byli před vámi, říkali, že na ten dabing občas není tolik času, kolik by bylo potřeba. Vnímáte to, že už je to někdy fakt takový fofr, že už ani vás to vlastně jako nebaví, že byste to chtěl třeba dát znova, ale už na to prostě není čas a prostor? No, tak já jsem se s tím několikrát setkal, že jsme opravdu jako spěchali, ale nějak jsem si vybojoval, prostě říkal, ne, tak tady ještě zůstaneme, nebo uděláme to třeba zítra, nebo někdy to doděláme, ale takhle rychle to dělat nemůžeme. Takže mně se to jako, bych řekl, jako osobně nestalo, že bychom tak moc spěchali, že bychom to jako odbili nějakým způsobem. Tak to je vlastně fajn, že? No. Ale na opačném protipólu tohodle, třeba těch televizních dabingů, který se jedou na tu první dobrou, jsou ty kina, který se často jedou velmi poctivě, velmi precizně, vy sám víte, protože přesně právě ten Nemišev, Optimus Prime a tyhle, tak to jsou precizní role. Naopak, jak to vlastně pro vás je náročný, když po vás ten režisér chce už po páté zopakovat tu jednu a tu samou větu, ale zase s jiným jako třeba přízvukem, dejme tomu, s jiným jako nádechem. Není to už někdy pak oprus? No tak je to takový zvláštní, jako člověk si říká, no tak nejsem začátečník, tak jsem to asi řekl nějak špatně, nebo co, no tak to zopakujeme, ale že by jsme to opakovali 4x, 5x, to se mi teda jako nestalo, ale jsou prostě režiséři, kteří jsou jaksi opatrnější a důslednější a detailnější než jiný, jako no. U těch kinodabingů taky často bývá různá cenzura toho obrazu, víte co, jako rozostření nebo černobílý, taky třeba Pavel Rýmský i právě Jiří Štěpníčka říkali, že někdy viděli jenom pusu, že to byly až tak utajené projekty. No to právě dělají většinou Američani, když děláme pro nějaký Netflix nebo něco takového, že se ta obrazovka zatemní třeba nebo skoro zmizí jako různýma pásama a tak dále, anebo někdy se dokonce objeví jenom takový kolečko na postavě, kterou děláte. Tak to je takový trošku zavádějící, protože zase na druhé straně já jsem se ptal, jako tak to jako se bojí, aby jsme jim to neukradli nebo něco takového. A on říkal, no tak asi z tohoto důvodu to tak je, ale dneska při té vymoženosti, té technické jako dokonalosti a technologie a tak dále, si myslím, že jde ukrást všecko. No už se to i u nás stalo právě. Jeden z vašich kolegů právě tehdy natočil omylem, jako dal si na sociální sítě kousek, takhle mu tam bylo vidět kousek toho obrazu a měl za to velkou pokutu tehdy, takže jako... Aha, to je pravda, to nesmíme ve studiu jako mluvit, nebo vůbec, aby to nepoužili, to natáčení nějaký jiný. Jako... No vlastně a to je můj dotaz, když něco takového děláte, můžete vy doma říct, hele, teďka dabuju v tomhle studiu tuhletu věc třeba? Můžete nebo nemůžete? No doma to můžu říct, ale nemůžu to říct na kameru v tom studiu. Jako, jasně, chápu. My jsme měli jedinou výjimku, když jsem dělal 13. komnatu, tak jsme si zamluvili jedno studio, kde se natáčel nějaký shot jako z práce, takže tam to jako samozřejmě povolili, že, tu kameru. Chápu. No a když si vlastně vy si určitě vzpomínáte na 90, že jo, protože to byla jako éra dabingu, která nebyla úplně ideální v té kvalitativní části, protože se vyrojila spousta soukromých studií, často nevalné kvality, ne vždy, ale vzpomínám si třeba na májovky, které se dabovaly tehdy třeba v 8 lidech. Ta kvalita byla určitě jako nižší, ale já jsem
v podstatě v těch 90kách ještě vlastně jako nějak moc nezačal znovu, protože jsem předtím strávil nějaký čas ve Spojených státech a vracel jsem se vlastně až tak v 95. roce a tenkrát ale bylo zajímavé, že myslím, že to byli Poláci a my jsme to jednou převzali a pak se to jaksi neodsouhlasilo, že všechny role namlouval chlap a všechny ženský role jedna herečka. A u nás to tady někdo zkoušel, jo? U nás to tady zkoušeli, ale myslím, že se to neujalo, protože to bylo opravdu jako docela trapný. Tak u nás ta tradice toho dobrýho dabingu byla, že jo? V Polsku to tam tak jako nikdy nebylo. To je zajímavý, to se ještě nikdo nechlubil teda. No, taky jsme zvyklí na to, že film má třeba 5 dabingů, dobře, nebudeme přehánět tak třeba 3. Neštve vás, když jednu roli děláte třeba na 3krát právě, že prostě už si vás po třetí pozvali do studia na ten samý film, na tu samou roli? To se mi stalo, teďka zrovna doděláváme jeden seriál jako americký a dělám znovu tu roli, jako, ale říkáš, že to jsou už zase, že nastoupí nová série toho seriálu, takže jako to bude pokračovat, ale dělám tu samou postavu už vlastně po druhý. No. A berete to úplně prostě jako normálka, je to práce. Jo, je to ten známý ksik, takže je to dobrý. A stalo se vám někdy, že jste právě ten film třeba dělal po druhý, ale dělal jste tam, nedej bože, jinou postavu než původně? To se mi stalo jednou, že jsem dělal jinou, ale taky jako docela velkou, takže mě to bavilo, že jsem odpovídal vlastně sám sobě, jako, nebo tak. Ale nedávno jsem viděl právě některé filmy mají tolik postav, že jako v rámci rozpočtu toho dabingu nebo toho určitého dílka, tak není tolik peněz, takže herci v jednom seriálu třeba mají třeba 8-9 postav, které jsou naštěstí od sebe několik minut vzdálený, takže jako není to tak uši rvoucí jako pro diváka. Jako, ale jednou jsem viděl nějaký starý dabing, kde si úžasný daber, pan Schwarz, Boba Schwarz, sám sobě odpovídal. Starší, jo. Sám sobě odpovídal, což bylo takový opravdu trošku jako divný, hezký, ale zajímavý, ale divný. On měl úžasný hlas. Jo, to je pravda. No. Vlastně, když jsme se bavili o těch 90kách, tak tady byla ještě kolem roku 2014 takzvaná dabingová krize, tak se o ní vlastně mluvilo v těch mediálních kruzích. Jak jste tuhle tu dobu vnímal? Protože tehdy vím, že se hodně debatovalo o tom, jestli vůbec dubbing bude mít budoucnost. Že? Taky, protože tam v tom měli určitou roli, nebo hráli určitou roli nějaký učitelky, pokud vím, jako, který se stěžovali, že prostě proč bychom jako pořád měli všecko dabovat a děti by se měly učit anglicky nebo jiný jazyk, tak to nechte prostě v originále, ať si tam pustí titulky nebo bez titulku nakonec. Jo? Ale myslím, že to nakonec neprošlo vůbec jaksi na vládě, nebo tak nějak. To říkáte asi správně. No. Já vím, že tehdy se nějak dělala ta určitá smlouva s tou agenturou, že jako Manpower. Manpower Group, jo. A že to nějak nedopadlo. Nicméně máte pocit, že od té doby se ty podmínky v tom dabingu, ty platové podmínky, časové podmínky zlepšily spíš, nebo to zůstalo stejný? Já to takhle jako jaksi celkově globálně jako nestuduju, kdo co má, taky si to neříkáme, kdo co má za co jako honorář a tak dále, ale myslím si, že je to adekvátní tomu, co děláte, jako tu hodinu, co tam strávíte, nebo tak, takže nevím, nepřemýšlel jsem o tom. Dobře, v pořádku. Teďka mě napadá, já poslední dobou hodně zase sledoval jsem to v mládí, seriál Hvězdná brána Atlantida, vy jste tam daboval několik postav, mimochodem Richarda Woolseyho, ředitele Atlantidy na jednu sérii. A tam mě vlastně zajímala jedna věc. Když vidím tu sérii, tak vy jste samozřejmě přesně, jak jste říkal, daboval více postav v té sérii, protože přesně byl to obrovský projekt, ale nenaženete 150 dabérů do jednoho projektu. Ale zajímá mě, když je ta jedna série a třeba jedna postava se objeví v druhém díle a pak se objeví zase v 10. Ale třeba v tom 10. už ji dabuje někdo jiný. Jak se tohle stane? To vlastně vy neděláte tu jednu sérii kontinuálně? To tam jdete do toho? To se možná stalo, jako, ale možná, že mezi těma dílama byla taková pauza časová, že prostě to nevadilo. A to se může stát. A třeba ten herec ani neměl čas prostě udělat ten 10. díl, takže jako myslím, že to není jako zase katastrofální problém. Jako, no. To tak vůbec nemyslím. Jenom mě to vlastně zajímalo, když to bylo v rámci jedné série. No. Dobře, zajímavý. Jak už jsme mluvili, tak toho Optima Prima jste dělal
v podstatě opravdu všude, mám pocit, od těch dětských seriálů, Jo, tak až po ty velkofilmy. Vy jste říkal, že jste na Optima měl nějakou vyloženě smlouvu, to je jako smlouva o to, že nikdo jiný tady u nás To byla taková zvláštní smlouva, jediná, kterou jsem v dabingu kdy jako dostal, že jsem to měl není obvyklý, že? Na několik let, myslím, že na 10, nebo jasně, nevím přesně, jak to bylo časově ohraničený, ale tam bylo jasně řečeno, že prostě ten Optimus Prime je jako moje věc, nebo tak. No, to je jako, úžasný. Jako takový manželství zvláštní, dabingový, jako. No, máte Optima rád. Registrovaný vztah, nebo jak tomu říkají, jo. No, tak to je Optimus Prime, no. No, Peter Cullen, který ho dělá v originále, je jeden z těch herců, kteří už se nachomítali okolo toho, že v rámci svého pokročilejšího věku možná si nechají svůj hlas zreplikovat. Vlastně první, kdo to AI zreplikovat, že umělou inteligenci, první, kdo to udělal, ten průkopník v tomhle, byl v Americe James Earl Jones, hlas legendárního Darth Vadera ze Star Wars, a ten také tento rok, myslím, zemřel v 95 letech, ale stihl si svůj hlas nechat digitálně zreplikovat. Jak tohle vidíte, jak vnímáte tuhletu AI dobu? Vlastně, jaký na to vy máte názor? Já nevím, do jaký míry je možné prostě jako, pokud mluvíme o dabingu, tak vůbec to zatím nedovedu představit, protože jako laicky si myslím, že AI teda zatím nemá tolik emocí, aby stvárnila všechny možné jako role v seriálu, prostě herecky a tak dále, a tak dále. Takže možná, že se jedná třeba někde už o to, že by Artificial Intelligence jako namlouvala třeba dokumenty nebo tak, kde není potřeba tolik emocí, ale fakt si to nedovedu jako představit, ale vím, že v Hollywoodu byla hlavně ze strany scénáristů jako dlouhá stávka a myslím, že nakonec vyhráli. Ty odbory v Americe jsou velice silný. Ano, protože tam se do toho spojili opravdu všichni. Že, že tam ta studia věděla, že prostě nebudou natáčet, nebude co natáčet. Tam se jim to povedlo. Tyhle ty věci už došly i k nám na YouTube a podobných portálech se objevují parodie různých filmů, ve kterých figurují vaše hlasy a je naprosto jasný, že vy jste to nemluvili, že je to umělá inteligence. Mluvil jsem s několika vašimi kolegy, kteří říkali, že jsou s tím úplně zaskočení, že už se to řeší třeba s Instagramem. Jo. Má to nějakou dohru zatím, nebo ne? Jako? Tak o tohle tam slyším teda poprvé, že by to tam bylo takhle uvedený. A i váš hlas tam určitě byl. V tom případě by to mělo být jaksi nějak jako, měli by aspoň s těma hercema nebo prostě mluvit, nebo by se to mělo dát bez námost, že budeme dělat tohle, máme tohleto v plánu a tak dále. Protože ty herci tam měli veliký zastoupení, mluvím o Hollywoodu třeba, nebo tohle. Takže u nás nevím, do jaký míry jako herecký odbory by měli tu sílu prostě se postavit za to a třeba se i soudit, nebo ne, zatím si to jako nedovedu představit a tohle to mě jako opravdu překvapuje teda, no. Ne, já jsem právě na to koukal a říkal jsem si, protože že se udělají parodie, jasně, udělá se to často i oficiálně, že ti herci, ti dabeři se proto vrátí, ale tady, když jsem třeba viděl parodie na Pána prstenů, kde třeba, že jo, Petr Pelcer, který dělal Gandalfa, už zemřel, že jo, a najednou slyším ten hlas, jak mluví sprostě a je to tam, říkám, to není Petr Pelcer, to je prostě AI. Ale tenhle ten fík, který dělal tyhle ty věci, dokonce udělal na tom YouTube i reklamu pro nějaký produkty za hlasy takhle těch herců a říkám, to už je trochu průšvih, ne? Tak mě zajímalo, jestli se to někam pohlo, jestli se to třeba řeší, ale evidentně zatím tady u nás nejsme v Americe ještě. Nevím o tom teda, no, ale mělo by se to jako opravdu asi řešit. Tam dokonce, pokud moje informace sahají do té míry, že se mluvilo dokonce v Hollywoodu teda o tom, že by dokonce perspektivně mohli nahrazovat hraný filmy dokonce, což je absolutní science fiction, nepředstavitelný pro dnešního jako... Já vím, že tam se mluvilo o komparzistech, že na co platit 200 komparzistů, když si je můžeme vzadu ty panduláky udělat digitálně, což zase ale přijdou stovky lidí o práci, že jo. Je to tak. No a vy byste se k tomu klonil jak? Protože přesně, já už to chápu u těch herců, kteří jsou pak přesně, jak byl ten James Earl Jones v 90 letech, že si nechal zreplikovat svůj hlas, aby vlastně ten jeho odkaz mohl pokračovat. Jeho rodina dostala výsostný právo vždycky rozhodnout, jestli chtějí, to použít nebo ne. Tak vy byste se vlastně k téhleté možnosti klonil jak? Jestli to dneska vůbec dokážete říct? Já opravdu nevím. Dobře. Opravdu nevím. V tuhle chvíli je to ještě sci-fi. No. Dobře.
když tady ještě koukám na otázky, které ještě pořád přicházejí od vašich fanoušků, tak zajímavá otázka, používáte nějaké metody nebo triky na trénování hlasu? Máte medový hlas? Vám tady vzkazuje váš fanoušek. Ne, no tak já mám možná takový drsnější nebo něco, ale tak vyloženě medový hlas mýval nebo měl Mirek Moravec třeba, že jo. To je vlastně pravda. No ale vy se mu tou hloubkou hodně blížíte. To zase... Jo. Ale jako, že bychom trénovali něco, to určitě ne teda, no. A děláte nějaké rozmlouvání předtím, než jdete do dabingu? Nebo ne, prostě... ne, myslím, že ne. Ani dneska jsem teda, pokud mi není rozumět, tak je to katastrofa. Ne, vám z nás dvou, vám určitě je rozumět. A pak je tady ještě otázka od vaší faninky, jak vzpomínáte na Borise Reznera? No tak s Borisem Reznerem jsme se znali velice dobře, pochopitelně. Zemřel bohužel hodně mladý. A byl to jeden z těch jako úžasných herců, který taky mimo jiné rok 89, že jo, byl velice důležitý právě v jeho osobě, jako bylo to úžasné. No a dostkrát jsme spolu dělali v rádiu taky. A dokonce jsem po něm bohužel tenkrát převzal jednu velkou roli v rádiu a takže to těžko se o tom mluví a byl to taky báječný herec na divadle, že jo. Vy jste daboval a možná pořád ještě dabujete v kresném seriálu Boondocks, tam dabujete sarkastického strejdu Rukuse, jestli víte, o čem mluvím. Rukuse, ano, už vím. Je to rasista, je to rasistická role, je to neúplně slušná role. Jak se vám tohle dabuje, protože podle mě se u toho můžete opravdu odvázat, protože... No tak je to zase něco jiného, pochopitelně, a potom člověk jako do toho jde, člověk se musí trošku přizpůsobit, že, pochopitelně. Ale tu roli, ten seriál už jsme teďka dlouho nedělali, teďka byla nějaká pauza. Tam jsem právě koukal na vás a vlastně Jiřího Plachého, který tam dělal tu roli vedle. A vlastně jsem si říkal, že vy dva vlastně majestátní hlasy a slyšet vás takhle neuvěřitelný. Vlastně je to splněný sen, protože jako já vás přesně znám jako toho Optima Prima, toho prostě. Jo. A najednou slyším, jak tam říkáte slova jako negr a takhle. A říkám, to musela být taková sranda. Jako, tak jenom mě zajímalo, jak vy na tohle nahlížíte. Nicméně, to mě vede k další otázce. Máte nějaký výběr rolí, že jste někdy řekl opravdu, ne, tohle já dělat nebudu, tohle už je třeba přesně moc prostý, nebo to je tak blbý, že tohle přesně jako už dělat fakt nechci. Stalo se vám to? Bylo pár možná takových rolí, ale už jsem byl ve studiu a už mikrofon byl připravený a už to běželo, takže už se jako nedalo, ale během toho natáčení zjistíte, že ta role je teda opravdu plytká a tak dále. Ale jednou, i když jsem potom si na to zvyk teda, tak jsem dělal tu chainsaw, tu pilu, řetězovou pilu. A to je strašný krvák, šílený horor vlastně. A to jsem nevěděl, do čeho jdu. Ale potom říkal, no tak to musíš jít dál jako s tím, tak je to několik dílů, potom, že je to opravdu nechutný horor, ale někdo to má rád, no. Co je vlastně váš větší šálek kávy? Radši máte, když je to pěkná věc kreslená nebo pěkná věc hraná? Stalo se mi to, že prostě jsem teda přišel do studia, nevěděl jsem, co mě čeká a bylo to porno. Ten začátek byl takovej poetický a najednou byl takovej skok do tvrdýho porna. Baby, boss, baby. Tak jsme říkali, že ten hlas tomu musí být, jo, aby to bylo trošku jako zajímavý. Mým hostem byl pan Zdeněk Mariška. Moc vám děkuji, že jste přišel, vážím si toho. Děkuji taky za pozvání. Naschledanou. Naschle.